Dobrý den, vítám vás u dalšího badatelského odpoledne, tentokrát na téma rostliny kolem nás. Badatelské odpoledne proběhlo v rámci projektu Čerstvý vítr z hor. V České republice se nachází přes 3,5 tisíce druhů volně rostoucích rostlin, které můžeme podle způsobu rozmnožování rozdělit na výtrusné a semenné. V rámci dnešního badatelského odpoledne jsme se podívali z výtrusných rostlin na řasy a přesličky a ze semenných rostlin na jehličnany, jednoděložné a dvouděložné rostliny. Nejdříve mohli návštěvníci pozorovat zelené akvarijní řasy pod mikroskopem. Pak si mohli osahat drsnost lodyhy přesličky a nakreslit si stavbu celé rostliny. U jehličnanů se počítaly letokruhy a určovalo se tak stáří stromu a mladší žáci poznávali jehličnany podle jejich šišek a jehlic. Větším oříškem bylo poznávání rostlin podle jejich plodu, ať už to byly bukvice, kaštany nebo třeba obilky. U krytosemenných rostlin jsme se podívali na zoubek jednoděložním a dvouděložním rostlinám a zejména jejich rozdílům, jako jsou počty květních částí, žilnatina listů, kořenový systém a další. Děti si na živých rostlinách mohly vyzkoušet, zda dané znaky poznají a rostlinu správně zařadí. Jako zajímavost jsme se podívali na znaky travin, jako jsou kolénka, ouška a jazyček. A ke konci jsme si zkusili určit rostliny pomocí určovacího klíče a zjistili jsme, že to není vůbec jednoduché. Závěrem si každý mohl zkusit zahrát některou z online her zaměřených na rostliny. To je pro dnešek vše a budeme se těšit zase příště.